Zdar a sílu do Fortniteu, tady Frogo. Dneska třetí challenge. A to konkrétně ta stejná challenge, co byla v prvním videu. Ale v Blitz Royale, čili pokaždé, když někoho zabiju, musíte si změnit jednu zbraň. Když je stejná, tak to moc nepůjde, no. A nezdržoval bych toho moc. Dejte prosím like, odběr, moc mě to podpoří. Ve zviditelňování. Je to na dlouhou dobu stříhání videí. Fakt se s tím dost nadřu. Musím si na to najít čas. Toho moc nemám. Tak jdem na to. No, první hra, první pokus. Uvidíme, jak to půjde. Ach jo, tohle je docela napratej. Co se mi tu slítá. Mejt snad narazil do stromu. Rigoš, to se mi tak letí. Než se běhne. První otevřel čestku, to se mi od času nestává. Všechno jednoho podaní, teď co? Klidně. To je divný. Pojď. Může být. Sračuje možná víc zbraní. Takhle se mě hnedka spawnela má, že to bylo hezké znamení. Počkej, tak, na fighting. Tak pojď. Oh my god, ten dostal. Pojď. Jo, ty budeš chlastat, ty švejde. Pojď. Pojď. Počkat, měníme zbraň. Spire, to bude dobré. Ne! Tohle co dělám takhle. Hrozný si jenom, hej. Takhle při první hře, to by bylo cool. Tím chlápka. Sedně na hrozi. Jde to tady, kde snajpí. Tohle bude asi lepší nejčas. Aha, chlap, nějaký. Oh no, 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 no. To je právě blbě. To vejde si. Počkej, to trošku zmrdé. A to tam. Hele, co to pak tu máme? Nic. Hej. Prva dostanete, nebojte se. To byl docela bída teď, docela to kope, hej, to se mi nelíbí. To vůbec ne. No, čím se má 10 sekund. Snad bude dobrý. Já jsem first ve všem. 4 lidi. Asi nějak dařilo. Aha, 3 lidi. Jo. Blbý Karlo hajs. No, no zbraně! Oh, jo, ne! Ne! To byl jsem teammate, bro. Kolik jich máš? Mám jich víc, kamaráde. Neflexi tak. Ach jo, no tak příští hra. Tak jo, zkusil bych to možná na stejné místo. Bylo docela předváno vždycky v Level Parku a Nevel Parku.
Oh yes, Aresův medailon. Počkej, co to je? Double shotgun. Uvidíme. Ale by být dobrá, ne? Hele, ty prozatím dobře. Aha, no, to je dobrá tahle věc, je to shotguna, co si myslíte? Dobrá, ne? Jsme v Citadele? No dobře. Někdo by dal ještě. Good job. Si říkat, ale špatný aim, chlape. Uvidíme. Medaile, nazdar. Uvidíme se, kopeš. Kopeš, no to tebe se vemu. Počkej, černochu. Se pak vyžeruje. Nejsem se přijde. Let's go! Cože? Jak? Tak zkusil bych jinou lokaci, třeba mu lepší loot. Avilo Park? Anvil, sorry. To je hrozně divný jméno. Hezky. Se mi líbí Aresův. A jako k čemu mi to bude? Arův. To bude stát za to mý hraní. La vista, baby. Ty kráso! Nahuj mi. Hej, ale lidi, teďka by to mohlo fungovat. No. No nazdar, hej, nazdar. Slejt jamu. Pojedu. Se to kámo. To vůbec nevadilo. Ne, ten má korunu, ne. Supermane, chillu. To asi pro tebe, hej. Tak si takhle. Ne! Ní pokus. Už na to fakt prdím. Držte všichni palce obrazovek, to konečně vyjde. Splní aspoň jednou nějakou tu challenge. A hele, wreck revolver. No. Takže tam je všichni tak, no. Už tak pěkný není. Jo. Nikde nikdo? Hej, tak zatím dobrý. Hej, no tak, aspoň jednou vyhrát. Challenge. Ne, to je to česko. Pozdravit, vítek se. Zdravím. Juk, je do něho někdo doma? Někdo, to je dobře. Tady. Či si rychle pro tu šestku a... Nazdar, pojď, něco dobrýho. Ale nevím, tak jsem možná lepší než toto. Vyberáme to pěkně rychle už. Fajtíky budou? Ne? No.
My turn. Hezky, tak tohle se mi líbilo, to nebylo už. Píšťalo! Yes! O. No tak to ne, kámo, to ne. Foro. Rychle, dělej, rychle! Počkám, rychle. Dělej, no. Tak tohle je, kámo. Konečně, že by mohlo být. Možná. Gauner. Počkám. Pojď. To už nechci, že jo? Co to je? iPhone, tak to je dobrá na pohyb, ale to je mi docela jedno teď. Pojď, hej, teďka, jo, teďka to jde, hej, lidi, teďka nemůžu nic podělat. To bych si jen tak neodpustil. Prostě pohni tou svojí tlustou prdelí, se jen tak říká, že? Ano, si jdeme pro tebe, kamaráde. Oh, yes! Pojď, ještě tebe. Podáme k večeři. Jsou všichni. Uši. Tady seš, pojď. Jdeme. Ještě ten poslední. Je to tam! A já trochu netradoval ty zbraně, ale i tak, hej, počítá se to. Tak vidíte, challenge hotová. Sakra, příště si to musím vylepit normálně na tu telku, abych to viděl, že musím dodržovat tu challenge, jinak to fakt nepůjde. Jsem hlava dubová, no ale tak. Konečně win v challenge, yes, je to tam. U dalšího videa, zdar.